Cane Island Barbados Rum, označovaný jako Single Island Blend. Tato varianta vám přináší charakter dané lokality ostrova Barbados. Do tohoto blendu máme použité dvě palírny. Ta první z nich je Foursquare Distillery a ta druhá je West Indies Rum Distillery. Palírny využívají oba dva typy destilace, jak kolonovou, tak kontinuální. Díky tomu se dostává ten charakter toho rumu do takové plnější, intenzivnější sféry, takže si tady užíváte více dřevitosti, více těch těžších tónů, jako je třeba čokoláda, sudovost, karamel a potom tam máte takovou tu tabákovost hezky nakonec. Má 40% obsah alkoholu a doporučuji všem rumařům, kteří chtějí vyzkoušet něco nového.